abych vašemu rozhodnutí dal právní formu souhlasným, veřejným a oboustranným projevem vaší vůle. Táži se vás, ženichu, pane Lumíre Kusy, zda hodláte uzavřít manželství s přítomnou nevěstou slečnou Janou Kazdrovou. Táži se vás, slečno nevěsto Jana Kazdrová, zda hodláte uzavřít manželství s přítomným ženichem, panem Lumírem Kusy. Ano. Tímto souhlasným prohlášením splnili jste všechny podmínky, které vyžaduje československý právní řád pro vznik manželství.